Ahoj všem, tohle je frekvence 101 a ne první český podcast o Tajvanu. Dneska máme zase sobotu 20. srpna 2022. Takže s novým týdnem, jak jste zvyklí, další e, svárka informací historek z Tajvanu a dneska to bude takové téma. Já jsem objevil jednu historku v týdnu, která docela dobře deklaruje, že ty vztahy mezi pevninou a Tajvanem nejsou úplně jednoduché a nelze je vnímat černobíle a skrývá se za nimi spousta zajímavých lidských příběhů a Tenhle ten příběh pana Changhu Minga tak je celkem jako ilustrativní v tom, že že v, v tom minulém století docházelo k zajímavým životním přemetům a, a změnám a vlastně i jedno malé rozhodnutí ovlivnilo život člověka na dlouhá desetiletí dopředu. A nakonec vám sem hodím ještě jednu osobnější historku z naší rodiny, respektive z rodiny mojí manželky, abyste viděli a slyšeli Trošku ty věci podrobněji a pochopili, že opravdu to není černobílé, jak si tady občas média myslí. Takže jenom takhle na začátek. Každopádně moc díky, že posloucháte. Moc díky za případné sdílení tohle podcastu každému, koho by mohl zajímat. A nebo za jakoukoliv zpětnou vazbu, návrhy na další témata a tak. A pojďme na to dnešní téma. Příběh pana Chang Humina, který... Je teda profesně na Tajvanu uznáván jako velmi důležitá osobnost ve světě tradiční čínské hudby, a někdy v roce 2010 byl dokonce vyznamenán nějakým oceněním jako národní poklad právě z, v téhleté oblasti. Ale to si myslím, že úplně není důležitá informace, respektive pro ty z vás, kteří se zajímá to o tyhle tradiční kulturní záležitosti, tak a ještě v Ázii, tak třeba si to jméno dohledáte v nějaké jiné souvislosti, ale právě ten jeho životní příběh je celkem zajímavý a dokladuje, jak to v těch 40. letech na Tajvanu a potom ty následující roky nebylo úplně jednoduchý. A v podstatě jde o to, že on vyrostl v uh, provincii Fujian na jihu peninské Číny. Uh, v, pak v podstatě narodil se v roce 1920, pak se usadil v Guangzhou, uh, což je to největší město té provincie tam. A a vlastně až do roku nějakých, až do svých nějakých 28 let, tak žil celkem spokojený život, věnoval se hudbě kterou si zamiloval už, když byl dítě a v podstatě měl nastartovanou jakou tu jako kariéru s tím, že potkal manželku svojí, čekali dítě a celý život se mu převrátil v roce 1948, kdy jeho otec onemocněl a on šel do svého chrámu a tak, jak prostě Aziaté mají tu svoji, svoji víru, tak... tak se ptal svých božstev, co má dělat, aby se jeho otec uzdravil. A bylo mu, byla mu dána rada, aby opustil Čínu na několik týdnů, aby ještě neohrozil svoji ženu a své dítě. Takže on prostě věřící a, a uposlechl rady těch svých, já nevím, mnichů, nebo kdo mu to tam v chrámu poradil. A hledal místo, kde prostě v okolí může odjet, respektive v okolí vybrat si nějakou zemi, kam kam se může na několik týdnů jet, podívat a, a vlastně naplnit přání svých božstev. Jo. A protože neměl v jeho východní Ázii žádné příbuzné, tak nakonec se doslechl, že má svého bratrance, který byl v rámci nějakých jako, přesunů pracovních sil ve vojsku převelen do Tajnanu na jihu Tajvanu tak se právě rozhodl, že svého bratrance na Tajvanu navštíví, to bylo někdy v létě 1948. A ani ne neinformoval rodinu, prostě řekl si, že jim nebude přidělávat starosti a že stejně za pár týdnů přiletí zpátky, takže vlastně jenom, jenom jako asi se rozhodl takhle spontánně a odjel. A bylo to rozhodnutí, které mu na dalších 40 let totálně převrátilo život, protože on teda odjel na Taiwan, strávil se svým bratrancem nějaký čas, naplnili tu vizi a příkaz bohů. Bohužel ve Fujienu začala postupovat ta vojská Mao tunga a začali pomalu zabírat území a vetlačoval vlastně komentang pryč z pevniny a v 49. právě nasledoval ten hromadný exodus eh, Tajvanců, respektive Číňanů, eh, příznivců Komintanku na Tajvan. Tak eh, a tam opravdu to byly jako miliony, miliony lidí, kteří vlastně se s touhletou vlnou na Tajvan dostali. Ale eh, Chang právě byl jeden z mála, kteří se chtěli vrátit, protože logicky měl tam anželku, měl tam už narozenou dceru, tenkrát tak prostě hledal způsob, jak se dostat zpátky do kuangelů. A bohužel jediná možnost, kterou on měl, a poslední šance, tak byla, že tam měl nějaký let, který už měl připravený, bohužel kvůli nějakému tajfunu ten let byl zrušený a musel tu cestu odložit, no a pak přišel uh, den, kdy bylo vyhlášeno stané právo a vlastně zákaz cestování mezi uh, Tajvanem a Pevninou a ten stav, který byl pak x let zakonzervován s tím, že prostě uh, na Pevnině vládnou komunisté a, a na uh, na Tajvanu vládl prostě další desítky let Kuomintang a stane právo znamenalo, že e, nesměli, nesměli lidé na pevninu, nebo jedno z těch opatření, které tam prostě bylo, kromě toho, že se tam e, zavírali lidé a zabíjeli pro své politické názory a v podstatě Kuomintang si tam e, nějakých 30 let upevňoval svoji diktaturu, tak e, byl zákaz prostě jakékoliv e, cesty na pevninu a jakýkoliv styků s lidmi v pevninské Číně. Takže Chang zůstává na Tajvanu, vstupuje do armády, do letectva a vlastně i jako voják prostě neměl jakoukoliv šanci v následujících letech. Bylo to spíše, samozřejmě neprobíhaly tam jako nějaké boje, ale, ale prostě byl v těch v těch aktivních zálohách které prostě v případě čínského útoku měly za úkol Tajvan bránit pak je tam taky taková jedna zajímavá historka z 50. let a já už jsem o tom mluvil v nějakých dílech, kdy jsem říkal, že Tajvánci a, a, a Číňané obecně prostě mají vztah ke svému jménu, který které může ovlivňovat jejich život. A on se narodil jako Shui Kang. A Shui Kang uh, znamená v překladu louže. A on si v těch 50. letech, nebo v roce 54, když už právě byl na Tajvanu, uh, tak si to jméno změnil na um, Hunung Ming, protože to louže mu připadalo takové hrubé a, a násilné, takže se sám sebe přejmenoval, aby, aby působil na lidi více jako takovým pokornějším dojmem a možná i z hlediska té své umělecké praxe, tak to byl jeden z důvodů a když byl právě v armádě, tak získal možnost hrát v nějakém jako významném tajvanském souboru věnovaném právě té tradiční čínské hudbě a postupem let se tam vypracoval ve velmi jako důležitou postavu a vůdce celého toho souboru, což v podstatě pak mělo zásledek, on byl osloven svými nadřízenými, že může v té hierarchii armády vystupovat jako dál a dál a víš v tom žebříčku, což by ale znamenalo, že by nemohl vycestovat právě s tím souborem muzikálním někam za hranice, hranice Tajvanu a protože on si dal svůj životní cíl, že se setká a najde nějaké zprávy o svých příbuzných. Teď si vemte, že kromě, kromě manželky a dcery, tak v Číně měl celou svoji rodinu, bratry a, a, a tak, že jo. Takže tuhle tu kariéru v armádě odmítl, stal se prostě řadovým, členem armády a vedle toho rozvíjel právě své kontakty v tom, v tom, uměleckém souboru. A až v roce 80, to znamená 32 let od toho, kdy on opustil, opustil, pevninu, tak se na Filipínách v rámci nějakého turné a skontaktoval své bratry, kteří právě za ním do, do Manily přiletěli a, a oni se tam setkali jenomže koukali na sebe prostě po těch x letech a měli strašnou radost, ale bohužel ji nemohli dávat najevo, protože prostě byli přesvědčeni, že kolem nich se pohybují jak novináři, kteří mohli ty fotografie nějakým způsobem využít, zneužít k nějaké propagaci a ke konspiračním teoriím, a pak čekali, že tam prostě bude spousta nějakých jako agentů, tajné služby, kteří by právě mohli je obvinit a mohli by z toho mít ať už na jedné straně nebo na druhé straně problémy. I když to byly prostě členové jedné rodiny, kteří, kteří se takhle po letech sledali. No. A vlastně nej, takový nejdůležitější milník nastává až v roce. 89, 1989, 1989, to znamená 41 let po té, co on opustil Guangzhou, kdy, kdy už na Tajvanu právě došlo k té politické změně a demokratizačním procesům a byly možnosti a byla šance, že on mohl kontaktovat po takových letech svoji manželku. A rozhodl se, že právě pojede na pevninu a, a najde jí. a prostě v 89. se shledali a shledal se jak s manželkou, shledal se, která byla ještě na živu naštěstí shledali se s, se svojí dcerou která už měla v té době děti a, a tenhle příběh skončil dobře no, a vlastně jako až neuvěřitelná věc, protože on teda v těch 80. v tom 89. Jel, jel na pevninu a manželka se s ním vrátila na Tajvan a on zemřel až 2013, takže si vemte, že ještě po těch, když mu bylo, když mu bylo těch 28, tak opustil rodinu neplánovaně na pár týdnů a skončilo to už 40 let odloučení a pak ale naštěstí spolu ještě a vlastně až neuvěřitelně protože za těch 40 let čeho se mohlo stát cokoliv což vám právě řeknu v tom příběhu za chvíli který už bude kratší než tenhle ale ještě prostě dožili spolu a šťastně na Tajvanu a on zemřel teda v roce 2013 jako nejuznávanější profesor, učitel té tradiční čínské hudby. Takže za mě Chang Hu Ming jako neskutečná story skoro do filmu a teď jenom, protože my jsme včera probírali právě s manželkou tyhle ty příběhy a ona mi říkala, no ale my máme v rodině prostě podobnou story, bohužel ta story neskončila takhle dobře, skončila trošku jinak ale stejně jsem si řekl, že ji tady budu, budu, prezentovat, protože vlastně eh, bratři eh, manželky otce, takže její strýcové byly oba v armádě ve chvíli, kdy eh, Komintang bojoval, bojoval s eh, maoisty, s komunisty, a byli právě v armádě v Kuomintangu, takže v tom 49. byli převeleni a s tou migrační vlnou se dostali na Tajvan. A protože už v té době měli na, na pevněně a zase byla to ta provincie Fujian, protože to je vlastně jako ten nejbližší bod, kdy, kdy většina, většina, těch migrantů a většina lidí byla právě z Fujianu. Takže oni právě byli převeleni na Tajvan v rámci svých armádních povinností. A zásno, skončilo to tak, že, že zůstali na Tajvanu další desítky let. A tam to teda dopadlo tak, že prostě si našli na Tajvanu nové rodiny a manželky Street si našel na Tajvanu právě jako druhou manželku, i když tu první měl stále ještě v pevněně a odjel až v roce 96, 1996, tak se vypravil hledat svoji první manželku zpátky na pevninu, našel je, zjistil, že prostě jako žijí dobře, vyrostly děti, kteří tam měl, tak prostě vyrostly ale už spolu neměli nic společného a on měl tu svoji novou rodinu na Tajvanu, takže se vrátil zpátky a další kontakty už jako nebyly. Takže pan Chang to měl tak, že svou rodinu, kterou neopustil za celý život, tak měl šanci ještě s ní dožít ten zbytek života na Tajvanu, kdežto ty příběhy ostatních nabrali třeba jiný směr a prostě ty rodiny se rozdělily a, a našli si pak ještě další nové a, a vznikly, vznikly nové vztahy právě na Tajvanu, když nebyla šance během těch let se s pevninou setkat. No. Takže jako není, není nic černobílý a ve chvíli, kdy se dneska řeší válka a řeší se prostě to, kdo a jak proti komu a kdo se s kým nenávidí, tak prostě je, je jako jasný, že ty osudy těch lidí byly různé a, a, někteří tam prostě svoje zájmy a, a mládí a, a, další vztahy strávili, no, tak a to je stejný, jak teď Ukrajina, Rusko, jak to bylo v Německu a, a Česku tady, takže jenom takhle na dokreslení si myslím, že tyhle příběhy jsou zajímavé a že je potřeba je sdílet a potřeba chápat, že prostě ve chvíli, kdy začnou padat bomby, že už je to hodně špatný, tak doufám, že to na Tajvanu takhle nedopadne. No. A to by byl dneska příběh pana Changa, příběh příběh strýce mojí manželky, a dvě varianty toho, jak mohly, mohli, uh, vlastně vypadat uh, odjezdy, které někdy byly plánované na pár týdnů a skončily desítkami let úplně někde jinde. A doufáme, že takových odjezdů bude v budoucnu co nejméně. Tak jenom mějte se fajn. Uh, Každopádně, kdybyste chtěli, tak lekce čínštiny a japonštiny u jazykové školy mojí manželky www.taiwan.cz a hodně zdraví přeju a příště zase naslyšenou.